zákopal ten kulák, nebo co? Ty se tam nedostal. Ty zažil. A to ještě je asi 20 lidí na BVG, ženský. A ty čítám. Vyšel
Já tam jdu za klukama, ale máme tam ještě tři lidi, kdyby to, kdyby to šlo, tak přijet na tuhle tu stranu, jestli to půjde. Ale to je to, co mi proučuje, že máme problémy. Tam, hej. Můžeme to teda zlikvidovat, nebo co to tam pouří. A zkusím uložit ty tři, tam jsou ještě tři lidi, dva chlapy a ženská, no. Teď tam mávali zase. Já se pokusím dostat vendery, ale Mirku, hlavně ten člun, ať jestli to až našlo velký člun.
Protože se ten most zablokoval. Dělá níž, tak je letos větší pohodě asi vzal. To na bodky, vole mi raz. Neměl bych být rapče, on je vybetonovaný, víte. Vyvážejte pitnou vodu. Dále upozorňujeme, že lékárna na
na Husově náměstí bude mít otevřeno do 15 hodin. Nelez tam do záběru. Na bude sám někdo bará. To už nikdo nevyslí. To tu kamení, které se vyslí. Oni budou asi všechno, jo. Ten je si hlavě znamená. Ale to pádě ti vypadá to stoupáš. No, ale to se stoupilo takhle, jak jsem chtěl dělat. Okay.
Thank you.
Thank you.